Zdravím, tady Markéta Šichtařová ze společnosti Next Finance. Pokud jste klientem společnosti Next Finance, anebo pokud mě sledujete na internetu, tak jste si možná už všimli, že společnost Next Finance vyšla vstříc poptávce svých klientů, kteří v poslední době čím dál tím víc poptávají zlato. Poptávka po zlatu je v poslední době obrovská, je mnohem větší, než byla v posledních letech. A je to zcela logické. Klienti se jednak bojí inflace, a jednak se bojí i války na Ukrajině a dalších geopolitických souvislostí. Nově tedy rádi pro naše klienty také zprostředkujeme nákup fyzického zlata, ať už mincí a nebo slitků nejrůznějších gramáží, od těch nejmenších až po ty největší. Malý slitek se dá koupit už od 1 gramu aktuálně za cenu kolem 1800 korun. To znamená, že tato investice je dostupná prakticky pro každého. Pokud máte pocit, že nerozumíte investicím do zlata, že nevíte, jestli jsou pro vás výhodnější slitky a nebo mince, případně jaká gramáž, jaký výrobce a tak dál, neváhejte mě kontaktovat. Ráda vám poskytnu poradenství zdarma a případně pro vás zlato i seženu. Stačí napsat na e-mail markéta.šichtařová@nextfinance.cz.